Kovářství je jedním z nejstarších řemesel. Archeologické nálezy dokazují, že tato činnost existovala již v době bronzové. Přestože se během tisíciletí vyvíjelo ve velké míře, postupy a základní nářadí se zásadně změnilo až v době průmyslové revoluce, kdy se objevilo mechanické kování. Kováři hráli důležitou roli ve středověku, proto byli váženými členy společnosti. Pomocí svého ručního nářadí vyráběli mnoho důležitých užitkových předmětů a zbraně. Ve městech se jejich dílny často nacházely v přízemní části domu, jak to bylo i v případě ostatních řemesel. O své činnosti informovali veřejnost prostřednictvím vyvěšené tabule. Dílna většinou sestávala ze dvou částí, vnější a vnitřní dílny. V obou místnostech postavili zděné kovářské ohniště, které bylo nejdůležitějším prvkem zařízení. V tomto ohništi ohřívali kovy určené k obrábění a následně po opracování je chladili v kádích naplněných vodou. Oheň udržovali pomocí dmychadla. Důležitou funkci měly i kovadliny různých velikostí a forem, na kterých se kovové části formovaly do požadovaného tvaru. Mezi nejdůležitější kovářské nářadí patřily i různé kleště a kladiva. V 9. století se západoevropské feudální společnosti objevila nová skupina. Rytíři byli vazalové, kteří byli zároveň vojenskými obrněnými jezdci a předními členy společnosti. Jejich živlem byl boj, na který se připravovali už od dětství. Mezi nejdůležitější rytířské ctnosti patřila odvaha a věrnost pánovi. Za své služby dostali od svého pána statek. Z příjmů, které jim přinášel statek, hradili náklady na svůj výstroj. Rytířské brnění pokrývalo téměř celé tělo. Celková hmotnost helmy a brnění pokrývajícího jednotlivé části těla dosahovala od 30 až 40 kg. Během bitev a soubojů i koně měly pokryty kritické části těla brněním. Mezi typické zbraně rytíře patřil meč, halapartna, pluk, kuše a různé druhy palcátů. Když nebojovali, účastnili se turnajů a soupeřili mezi sebou. Svou sílu a šikovnost si mohli otestovat v rámci více úkolů. Jedním takovým úkolem bylo rytířské klání, během kterého museli cválat na koni naproti sobě podél dělícího plotu a pomocí dřevce museli soupeře shodit ze sedla. Hai visto lo florinar la lebre, non si fotte tot pecco, hai visto lo florinar danzar.